Ahoj, ahoj, tohle je moje video a v tomto videu vám ukážu, jak se dělají náramky z gumiček. Takže vzala jsem si dvě tyčky, takto papírkem jsem si to sepla a dvěma gumičkama, aby se mi to nepošoupávalo. Takže tyto gumičky jsou svítivý, a tady mám to, co to budu sepínat. Vždy je lepší si to nejdřív rozstřídit, to v nějaký krabice, a potom to bude hned snazší. Tohle, abyste to viděli. Takže. A začneme s tím. Takhle má to. Vezmete si takovýto háček. To máte v každém balení a takhle vypadají ty. Jsou v tom takový esíčka a někdy v tom jsou takovýhle Dčka. Vypadají esíčka, takhle vypadají Dčka. Takže to si tady necháme. Takže vezmete si toto, vezmete si jednu a začneme s jednodušší. Takže teď překřížíte si gumičku. A tak to navlíknete. Takhle nějak to nebude. Vezmete si další gumičku a nandáte ji takto. A kousek na to tak. Teď si vezmete háček, tu překříženou přendáte přes tu nepřekříženou a i druhý. Takhle nějak by to z začátku mělo být. Vezmete si další gumičku a zase ji na to navlíknete. A zase ji na to navlíknete. Takhle nějak by mělo vypadat. Takže vezmete si tu oranžovou a dáte ji přes bílou. Ve vašem případě, jakou barvu tam máte, tak to přendáte. A takhle pokračujete, dokud se vám to neudělá. Takže nějak takhle by to mělo zatím vypadat.
to natáhnu. Tak. Tady to vypadá. Pořád pokračujete do té doby, než se vám to neudělá. Pořád pokračujete do té doby, jak to chcete mít. Jestli to chcete víc, pleťte. A nesmíte to mít úplně takto natáhlý, ale na té ruce by to mělo vypadat nějak tak. Tak nic by to mělo vypadat. Tak a když už se chýlíte ke konci, tak si to z toho sundáte. Tak to. Vy to přeložíte, prostrčíte si tam. Tak to drst. A vezmete si esíčko a takhle si to máte to esíčko. Tak tam máte takovou dírku a tu no, takhle začnete. Teďko to samé uděláte na druhé straně. Takhle to roztáhnete. Roztáhnete
a zavřít. Takhle nějak by to na ruce mělo vypadat. A teďka si uděláme náramek, který je hranatý. Hranatější než tento. Takhle si to vezmete. Vezmete si třeba žlutou, fialovou, růžovou, jakoukoliv barvu. Jakoukoliv barvičku. Vypadá to jako bílá, ale ve skutečnosti to je růžová. Přetočíte si tu gumičku. Tak si přetočíte gumičku. A takto ji navlíknete. Dáte tam pouze jednu překříženou gumičku. Takže teďka si vezmete 2 gumičky a dáte jednu gumičku a druhou gumičku. Takhle nějak to mělo vypadat. A to úplně dolní musí být přikřížené. Jsou tam 2. Takže teďko si vezmete háček si vezmete a růžovou barvu tu natáhnete a dáte ji přes obě 2. Teď si vezmete i druhou stranu gumičky, ta spodní, a přetáhnete ji přes obě 2. Teďka si tam dáte barvičku, kterou chcete, a tak to přetáhnete a ta horní musí být překřížena. Takhle nějak to ze začátku bude vypadat. Nebojte se, bude to hezčí. Takže dáte si tam zase barvičku a všechny už nepřekřížené. Tak. A zase ji předáte přes obě 2. Takhle pořád pokračujete, dokud vám z toho nevznikne náramek. Vždy si to košoupněte, abyste to neměli moc nahoře. Musí to být
musí to být takové, aby se vám to neslíklo, tak to musíte mít asi nějak v této poloze vždycky, od začátku v této poloze. Pletete, pletete, pletete a pletete. Takhle nějak by to mělo ze všech stran, musí to být ze všech stran. Tak hranaté ze všech stran, plně rovné, a když to máte špatně, tak si to dejte na začátek videa, kde jsem začínala s tím těším, ale určitě vím, že to nebude nikdo z vás potřebovat, protože jste všichni tak šikovní. A když jste asi tak nějak v polovině, tak jak se vám to líbí, já si třeba tak u 5, když udělám 5 těch šů, tak si třeba vyměním barvu. Panc, momí. Osm, tak do 10 a už si změním barvu. A už začínáme s novou barvou. Nevadí, že to bude takováto divná kombinace, ale já vám to ještě ukážu, že to bude stejně vypadat úplně krásně. A zase jich udělejte 10, ať to nemáte křivý, šikmý a takový ošklivý, ale klidně, kdyby vám to nestačilo na tu barvu, tak si to klidně můžete tu barvu, kterou jste měli úplně první, zopakovat úplně prvně celý znova.
došli jsme k tomuto. Teď už tam nebudeme přidávat žádný gumičky, žádný. A necháme to takhle, ale tu růžovou si vezmeme a přetáhneme přes tu fialovou. Takhle to bude. Jestli vám to takto. A takto, když to budete mít, tak se ničeho nebojte. Vezmete si obě dvě a vezmete si esíčko nebo to Dčko. Esíčko. Berte si vždycky radši esíčka, jsou lepší, protože tyhle do těch se to blbě dává. Takže tak. Zase si to dáte na to esíčko. Esíčko si tam dáte. A tu růžovou, tu barvu, kterou máte úplně první, se připneme. Takže tak vypadá. Tak. Takhle vypadají obě dvě dohromady. Určitě si to doma udělejte, není to moc těžký, ale jak jsem to vyprávěla, tak to bylo hrozně dlouhý.